Dobrý deň, verím, že ma je počuť. Vítam vás všetkých na ďalšej prednáške, ktorá bude niesť teda názov webové knihy v roku 2020. Vítam aj teda pána prednášajúceho Honzu Martinka, vítajte. Dobré ráno. A ktorý nám teda bude v nasledujúcej polhodinke rozprávať o tom, aký ďalší posun vo svojej práci spravil so svojím tímom za posledného roka. Takže už pracujeme s touto témou na Open Altu. Vítam. Vítam vás a nech sa páči, odovzdávam slovo. Děkuji moc. Dobré ráno. Já se jenom zeptám, měli byste teďka mít všichni možná možnost zapnout si mikrofon, takže kdybyste chtěli, tak klidně něco řekněte. A budu zvědavý, jestli něco uslyším nebo ne. Tak kdybyste cokoliv chtěli dovysvětlit, nebo bylo něco nejasné, nebo by nebylo rozumět, což je jako občas možný, tak klidně řekněte. Zatím vypadá to, že mikrofon všechno funguje, takže snad dobrý. Jinak teda vítejte. Je nás tady překvapivě víc, než jsem byl zvyklý na fyzickým Open Altu, což je super. A tak se budu snažit být co jako nejobecnější na začátku, ale pak se vrhneme na to, co se stalo v tom posledním roce. Nejdřív teda obecně nějaká struktura toho té prezentace vlastně jakoby je převážně určená tím, jaký byl rok. Středová položka je samozřejmě COVID a dostaneme se k tomu, která vlastně zapříčinila všechno, co se letos stalo, tak jsem zvědavý, co na to pak řeknete. Nejdřív teda ale zmíním, co to je ten Nextbook a obecně, co jsou to webové knihy. Ono asi jakoby z toho názvu webové knihy je to docela poznat, že to jsou vlastně ta jako potenciálně nejnudnější věc, co jako na internetu může být, a to je prostě dokument, který je dlouhý a který si teda ale potenciálně někdo chce přečíst, což je vlastně na tom jako, to je zase jako exciting věc, že by to teda měl být dokument, ve kterým, když už tam chcete strávit hodně času, tak by se měl číst dobře. A jakmile se řekne na webu, lidé nečtou, tak vlastně Nextbook stojí v pozadí a vyskočí a řekne, a možná by to mohlo být jinak. V podstatě na tomhle screenu je nějaký srovnání toho, jak vypadají aktuálně e-booky někde na klasických zařízení typu čtečky nebo mobilu v nějakým, jakoby, nějaký aplikace a podobně. A vlastně oni nejsou v tuhle chvíli špatný. Ono jako Kindlové aplikace a čtečky se dobře používají, jsou jako pěkný. PDF-ko je fascinující jako věc, která prostě vyšla z printu a dneska se pořád používá a můžete si do toho dělat asi nejzajímavější poznámky ze všech jako různých formátů, které teďka na internetu jsou. EPUB je otevřený formát, je super, ale pořád je svázaný s nějakýma čtečkama. A vlastně ten hlavní argument, který máme pro to, aby jako tým za Nextbookem, který máme pro to, aby jsme dotáhli ty knížky na web, tak je to, že web je vlastně to místo, kde se dneska dějou ty věci, kde se děje vlastně vývoj a respektive dneska za posledních 20 let. To, co je nějaká inovace ve čtení, v prezentaci dokumentů, v aplikacích, v nějakých jako sociální úrovni toho, jak funguje internet nebo jako mezilidská komunikace, tak to se všechno děje na internetu. Posledních 10 let, co to děje na sociálních sítích, které si postupně nějak jako privatizují ten internet sami pro sebe, ať už záměrně nebo záměrně. A vlastně cílem toho Nextbooku je zase dostat trochu jako vážnosti nějaký jako dokumentový verzi toho, co teda na webu se dá najít. Jo. Tady koukám, že ano, mikrofon by měl být zapnutý a můžete když tak kdykoliv buď si ho zapnout a něco říct. Je to úplně v pohodě. Já občas mám problém udělat ticho, takže klidně mi skočte do řeči a nebo napište do chatu, jak budete chtít, co je pro vás komfortnější. Takže vlastně to je celá ta věc. Já zkusím nazdílet obrazovku a uvidím, jestli to bude fungovat hezky a ukážu, co taková, jak taková webová kniha vypadá. Šup, přepnu se. Tohle je nějaká webová kniha, kterou jsme vytvořili někdy před půl rokem. A je to vlastně klasický dokument, vidíte nějaký jako splash screen v podstatě, o kterého pořád ještě nevím úplně, co to je. Tady vidíte nějaký tutoriál, to zavřu. A vidíte, že to je prostě obyčejný text, který můžu takhle stránkovat, takže normálně číst jako knížku, nebo si s tím můžu scrollovat víceméně tak, jak jste zvykli na internetu. Můžu tam používat takové ty klasické věci, co se dají používat v knížce. Teďka tam byl vidět bug, něco se stalo a první anotace, kterou jsem udělal, se neudělala. Myslím, že jsem klikl mezi tlačítka. Takže jakoby takovéhle klasické věci. Ten dokument samozřejmě má nějakou strukturu, má nějaký obsah,
dají se nastavovat různé věci, takže můžete číst tak, jak je to pro vás komfortní, nastavit jako z písma. Prostě snažíme se, aby jsme jako dosáhli toho, že ten základ je to, co je možné na těch klasických čtečkách, které teďka máme na webu. Já tady ještě kouknu, tady prostě jsou vidět anotace, můžu si předat nějaké poznámky a etc. Teďka vlastně to, co je jako na tom zajímavé, je, že to v podstatě vypadá co nejvíc jako nějaká obyčejná čtečka. Takže vidíte, kde jste, vidíte, že vám zbývá 96% dokonce knížky a v podstatě to hlavní, co je, aby se vám to četlo příjemně. Takže vlastně skoruje se tím nějakým skokem, je tam jako hezká typoška, snažíme se, aby to jako hezky fungovalo. No a když to teďka zavřu, tak vlastně vznikne tady jednak fraktál od Share. Tak. Takže když to, co jsme teďka viděli, tak vlastně je takový ten jako to uživatelský rozhraní. Ale to, co je jako pro nás to nejzajímavější, je samozřejmě to, co se s tím dá dělat dál. Vlastně tím, že dostaneme knížky na web, tak vlastně to zajímavé je to, co se potom kdokoliv do ty knížky bude vyrábět, co s ním může udělat. Tak jak prostě, když dáte na web v aplikaci nebo tam dáte nějaký dokument, tak vlastně to, že to na tom webu je, ať už to je za nějakým paywallem nebo to je úplně otevřeně, tak umožňuje vyloženě jako jednak jako pracovat s tím kódem jako s nějakou jako strukturovanou věcí, což třeba s PDFkem je trošku problém, a i s kindlýma aplikacemi samozřejmě, ale jako i s tím EPUBem je to občas složitý, protože musíte něco rozipovávat nebo něco. Když to máte přímo na tom webu, tak vlastně všechno je tam. A když to máte v prohlížeči, tak vlastně můžete použít libovolnou věc, která vlastně na tom webu v tuhle chvíli je a vzniká. Jakmile je to podporované prostě dominantníma prohlížečema, ať už na tak to můžete použít a zobrazí se to ať už na desktopu nebo na tabletu nebo na mobilu, kdekoliv. Takže vlastně to hlavní jako není to, co je teďka vidět, ale to, co se s ním potom potenciálně dá dělat. Já na to ještě narazím později, kde vlastně ta zajímavá věc je, že třeba můžeme, tím, že ty knížky jsou vyloženě na webu a že můžeme používat webové technologie, tak se dá používat třeba to, že vytvoříme třeba nějakou nadstavbu, třeba pro lokální knihovnu, která si najednou může nějakým způsobem vytvářet lepší vztah se svými čtenáři. Třeba tím, že prostě nějakým způsobem pracuje se svýma knížkama a s datama, které ty čtenáře vytvářejí. V tuhle tu chvíli vždycky všechny data jdou přes nějakého poskytovatele, jsou spojené s e-shopem nebo jsou spojené s vydavatelem nebo něco podobného. Jakmile ty věci jsou na webu, tak najednou se s tím dá dělat všechno možné. Je to takhle jako otevřený a vlastně je záměr, že vlastně my se snažíme samozřejmě přijít s nějakýma inovacemi, které budou dávat smysl. Aby vlastně celá ta věc dávala smysl, tak minimálně pár tady těch inovací musíme nějak jako přinést a dotačit do těch knížek. Ale to hlavní je udělat tady ten začátek a prostě otevřít tu platformu webovou tomu, aby se na ní snadno publikovaly knížky. Jestli máte teď nějakou otázku, tak já přeruším proud slov a klidně vám dám prostor a budu pít vodu. Jestli nemáte otázku, tak je to v pohodě. A já pokračuji dál. A kdybyste kdykoliv měli tu otázku, nebo prostě dopíšete teďka do chatu, tak samozřejmě rád se na to odpovím. No a teďka se tomu roku 2020. To, co jsem tady chtěl dát jako první screen a nakonec jsem ho tam nedal, protože jsem nemohl najít ten obrázek, tak já mám tady vpravo takový flipchart a na něm byl napsaný asi ještě před 2 měsícema cíle na rok 2020 a bylo to hrozně jako směšné, co tam bylo napsané, protože byla spousta věcí, které tam byly naplánované a samozřejmě všechno je jinak. Ale některé věci, které jsou jinak, se v podstatě slyším mikrofon. Slyším on datuju. Máme dotaz? Myslím, že to je jenom omylem zaplivý mikrofon. V pohodě. OK. No a bylo tam jako vtipné věci a některé věci byly pozitivní. Jo, a úplně v pohodě. To třeba to, že některé konference, na které jsme plánovali se zastavit, tak nakonec bylo jednodušší tam přijet. A některé, které ani plánované nebyly, jako třeba tady ten Open Publishing Fest, který vidíte na tom screenu, tak se vlastně stalo a úplně jako během asi 2 měsíců po tom, co prostě nastala ta jako složitá situace, tak najednou prostě někdo vymyslel Open Publishing Fest a uspořádal to a bylo to super. Který byl vyloženě otevřený, že vlastně oni jediný, co dělali, bylo synchronizace kalendáře a jinak všechno od platformy až po formát bylo domluvené jenom tak, aby si to každý účastník zařídil sám. Co bylo krásný, tak jenom jednou se tam stalo něco jako škaredýho, jako nějaký hijacknutí toho streamu nebo takového, takže to bylo moc fajn.
Druhá věc, já jsem trochu si myslel, že bych pojel, že bych jel do Madridu na Digital Publishing Summit, kde vlastně jako v Evropě jako největší konference, která se týká publikování elektronických knih, a že bychom se tam tvářili, že jsme šikovní a snažili se někoho zaujmout natolik, aby s náma spolupracoval, což teda samozřejmě nakonec ty diskuze v těch uličkách nebyly, ale spousta zajímavých přednášek byla teda a byla dostupná online. A pokud vás aspoň trochu jako zaujme třeba to, co tady budu říkat, tak určitě, jestli bude příští rok Open Publishing Quest 2.0, tak doporučuji. Nevím, jestli bude Digital Publishing Summit zase zadarmo, kdyby byl, tak taky doporučuji. Je to jako hrozně zajímavý a jednak je to zajímavý z toho jakoby knihovnického nebo knižně vydavatelského hlediska. A jednak je to samozřejmě zajímavý jako z hlediska nějakých digitálních technologií a podobně. Na obou dvou těch jako streamech jelo docela dost různých věcí, které byly otevřené, a dost věcí, které byly jako nějakým způsobem inovativní. A zároveň bylo jako skvělé, že tam byly vidět ty vhledy do těch jako fungování toho, jak teďka prostě ty jednotlivé obrovské odvětví se nějakým způsobem transformují. Krom toho samozřejmě se stalo spousta zajímavých věcí. Já bych určitě doporučil tady ještě z Open Publishing Festu dole dvě přednášky. Jedna je demo editoru, který je na publikování knížek, jednak fyzických, papírových a jednak elektronických. Jsem změnil přízvuk v průběhu jedné věty, pardon. A ten je zajímavý, protože je to jako v podstatě něco jako WordPress, jenom na to, abyste si nasázeli knížku a vypadne vám to z toho na konci EPUB, papírová knížka, PDFku a ještě něco. V podstatě cokoliv, co byste chtěli vlastně v té stávající situaci. A druhá zajímavá věc bylo Quire, což je formát pro publikování vlastně jako zajímavých multimediálních publikací pro muzea primárně. Oni to myslím, že dělají v Getty s muzeu a teďka si nejsem jistý, kde. Někde si bych řekl, že to je jeho západ Spojených států, ale jistý si teďka nejsem. A každopádně tyhle dvě přednášky byly nejzajímavější a zajímavé je třeba to v tom, že ten Quire funguje podobně jako ten Nextbook, že vlastně nejdou tak daleko, aby se tam jako dělali různé vychytávečky, ale vlastně fungují hrozně podobně, což je povzbuzující v tom, že vidět někoho jiného, že má podobný směr, samozřejmě pro mě jako nějakého člověka z projektu, jako dává smysl, zvlášť když vidím, kolik mají funding z toho vlastního muzea, což je jako hezký. Potom ještě dvě zajímavé věci. Pokud vás nějakým způsobem zajímá obecně jako knižní průmysl a zároveň jako podávaný člověkem, který je jakoby na špici toho jako technologického vývoje ve spoustě různých ohledů, tak Arthur Atwell z Jihoafrické republiky má teďka podcast How Books Are Made a hodně ho doporučuji. Jsou to jako rozhovory s různýma lidma z toho knižního biznesu a jsou skvělý, jsou jako moc zajímavý. Poslední rozhovor je s Andrewem Rombergem, se kterým jsme trochu v komunikaci kvůli tomu, že vlastně je to jeden asi z, nevím, 15 lidí v Evropě, který ho jako zajímají elektronické knihy do té míry, že se snaží je posouvat někam dopředu. Tenhle Andrew Rombek má projekt, nebo vede projekt, který se snaží vytvářet náhledy knih, audioknih, všeho možného, tak aby vlastně byly co nejzajímavější pro toho čtenáře, který k tomu přijde. Jdou hodně jako hluboko do nějakých různých jako analytik a podobně. Občas je to trochu creepy v tom, jakože jakým způsobem sbírají data, ale zároveň se snaží vlastně posouvat to nějakým způsobem dopředu a umožnit vlastně jednotlivým třeba nakladatelům, aby si vlastně ty věci dělali sami, což je jako hezký z mého pohledu. A asi před týdnem oznámili, že z Blackwell Books, což jsou, nebo z Blackwellem z Británie, tak se rozhodli, že budou mít společný projekt a budou vlastně něco takového rozvíjet, tak aby vlastně udělali zase otevřenou platformu pro náhledy knížek, které prostě jsou jako hezký. Existuje určitě někde demo na YouTube, teďka jsem nenašel odkaz, ale existuje, je skvělá přednáška, myslím, že právě z Deep Up Summitu z loňského roku, kde právě ukazují to, jak funguje ten jejich náhled a je to jako moc hezký. Dál. Je tady. Pomalu se načítí. Jo, já se tady kouknu doprava, než se mi načte slide. Doufám, že se vám načítá taky. Teďka jenom. Nevím, jestli je problém jenom u mě. Taky nic nevidím. Já zkusím ještě dál. Super, tady je slide, který tady jako má být, ale vzhůru nohama. Tak to je zajímavý. Já možná zkusím nazdílet obrazovku a ukážu ten mezi tím slide. A nebo vlastně... Ne, to asi není až tak potřeba. Na tom slajdu je vidět jako obrázek toho, jak vypadá Nextbook. Já ho asi můžu předvíst v průběhu nějak. A já si otevřu jenom třeba takhle.
Jo, a to, co je důležitý, tak na tom slajdu vlastně začíná další sekce. A to je vlastně, co se stalo letos s naším projektem. A to je to, že od loňského jara, nebo myslím, že dokonce od ledna, jsme byli v projektu s Novou besedou, což je malé nakladatelství v Praze. A snažili jsme se vyvinout v rámci Nextbooku všechno možné, ale to hlavní bylo právě anotační funkcionalitu. Proběhlo díky tomu výzkum na Masarykově univerzitě. Máme spoustu jako poznatků a máme nějaký základ, který vlastně vznikl. Já když to nazdílím možná zase úplně stejnou knížku, otevřu, tak vlastně jednak teďka v tuhle chvíli je to velmi jako základní. Jo, funguje to. Je to velmi základní, že vlastně já něco můžu selectnout, můžu tam něco vybrat, můžu něco selectnout, můžu si k tomu něco napsat a ono se to pak zobrazí vedle toho textu. Můžu si samozřejmě nastavit nějaké věci a můžu v tom potom nějakým způsobem procházet ty udělané poznámky a můžu si upravit ty jednotlivé věci, takže si třeba můžu vytvořit nový styl anotace, který se bude jmenovat třeba olol, nope. Dám si tam nějakého smajlíka, který se u toho zobrazuje, třeba tenhle. Klik. Je tam. A bude to modrý. A bude to mít červený text, třeba ať je to krásně čitelné. A můžu si třeba navolit, že se okamžitě otevře editor poznámky, ať si k tomu můžu rychle něco napsat. A dám tam olol nope. A dám, kdyby jsme. Tak a na takovéhle rychlé věci už je to nějakým způsobem nachystaný. Takže jakoby tahle ta základní funkcionalita tam je. My máme ještě relativně dost poznatků, protože vlastně teďka to není jako nějak zásadně odlišné od nějakého jiného vzoru, ale třeba chceme, aby ten jako čtenář byl schopný pracovat, že třeba když to teďka zavřu, tak můžu mít některé poznámky, které jsou vidět i v průběhu toho čtení, což znamená, že třeba si napíšu jako akademický čtenář, si napíšu poznámku, zkontroluji si prostě závěr sekce nebo kapitoly, abych jakoby ověřil, že tam tady tahleta tvrzení je doložené nějakým způsobem a podobně. Případně jakoby, jak fungují ty jednotlivé nástroje. Tady to už je hodně ovlivněné tím výzkumem, jakým způsobem fungují, že vlastně to automaticky vytváření ty poznámky nebo ne. A tak je tam relativně dost věcí, i když to tak jako nevypadá, které jsou už jako relativně promyšlené, ale zároveň je tam jako spousta věcí, které se ještě je potřeba samozřejmě naučit zjistit, anebo vůbec jako aplikovat z toho výzkumu, který máme. My z toho výzkumu máme teďka asi, řekl bych tak, pardon za ten zvuk, co jsem teďka nejspíš provedl. Máme z toho nejspíš takových 50 položek v Excelu, který ještě jako jsme nepřevedli. Jako v podstatě tučka nebo nějaké věci do dalšího výzkumu. Tak, zkusím další slide, jestli naskočí. Tady je vidět zhruju nohama tým. Nevím úplně, proč zhruju nohama. Tady jsme zrovna byli kouknout, jestli nás nepustí do kanceláře. A nakonec nás nepustili, ale normálně jsme byli jako, že jsme stáli nohama na zemi, i když s hlavou v oblacích, i když to na té fotce tak nevypadá. To, co je důležité, tak vlastně od loňského podzimu fungujeme ve čtyřech. Nějakým způsobem se snažíme skloubit naše vidění celého projektu a vlastně spojovat jednotlivé odbornosti, které máme, což je super, protože vlastně je tady grafik, markeťák, designer, service designer a já. A snažíme se vlastně poskládat, aby to bylo krásný a vlastně jako super, že vlastně za ten rok jsme spolu vydrželi. A jak se dostanu ještě potom později k tomu, tak vlastně už máme i nějaký, abych tak řekl, vlastně úspěch. Omlouvám se za ty vlastně, které přednásledovaly tomu, co jsem řekl. A jako, že mám z toho radost, že teďka fungujeme společně a už má to i nějaký výsledky. Další je Touch Fake News, taková zajímavá novinka. Zúčastnili jsme se loni na podzim, jsme odevzdali žádost o projekt, který se měl týkat toho, že vydáme několik, asi 30 krátkých publikací, které se týkají fake news, budou na tom dělat odborníci, podařilo se nám sehnat úplně jako z mého pohledu neuvěřitelně skvělou síť lidí, kteří by do toho byli zapojení. A nakonec to neklaplo, což je smutné. Měli jsme to dělat s olomouckou lingvistikou, s asijskýma studiema a tak. A jenom teda chci říct, že jsem velice vděčný, že jsme do toho šli společně. A bylo to jako jedna z nejvíc adrenalinových věcí, které jsem kdy dělal ten asi měsíc, co jsme psali ten projekt. A takže to je jako zajímavá věc. A to, co jenom chci říct, je jako zajímavá zkušenost to vůbec udělat. A na podruhé to pak třeba i může vyjít. Dostanu se k tomu dál. A další věc, samozřejmě v únoru se všechno změnilo. To, co tady, já ještě na dalším slajdu mám,
see you in 2 weeks byla zpráva, kterou jsem napsal do posledního newsletteru, který jsem napsal před asi 10 měsíci, kde jsem psal různé takové normální věci, co se píšou do newsletteru, a nakonec jsem napsal za dva týdny bude další newsletter, a od té doby jsem žádný neposlal, protože se všechno změnilo. Tam je asi nejzajímavější, co se dá zmínit, to, že jednak se teda stalo spousta věcí v tom digitálním prostoru, což je neuvěřitelně skvělé, a díky tomu jsme se třeba i propojili s novýma lidma a podobně. Spousta věcí se děje ve spojitosti s knihovnama, trošku už horší věci se dějí ve spojitosti s obchody nebo s vydavateli, protože ti to teďka mají teda jako pekelné. No, což jako samozřejmě pro nás je to jako zajímavá příležitost, ale zároveň jako celá ta věc je strašlivá, a třeba jako vůbec v tuhle chvíli jako předpokládat, že někdo dokáže nějak strategicky přemýšlet o tom, co se bude dělat za 2, za 3 roky, samozřejmě úplně nejde. V tomhle je to asi docela hrozný. A samozřejmě my se o to snažíme a doufáme, že se to nějakým způsobem zase zvetí, což samozřejmě nesmí mít u toho otevřené to okno s těma statistickými údajema o tom, co se zrovna teďka děje. Ale věříme, že to nějakým způsobem budeme schopni se nějakým způsobem zapojit, a že ten biznis nějakým způsobem vydrží knižní, protože bez knížek vydavatele webové knížky nepůjde. Co to znamenalo pro nás, vzhledem k tomu, že jsme z ničeho nic jsme se chystali asi půl roku na to, že teda půjdeme do těch vydavatelství, budeme se s nimi bavit přímo, a najednou se přestalo chodit ven. Takže jsme se rozhodli, že se pokusíme vypilovat nějaký jako malinký kus toho, co máme. Vytvořili jsme vlastně tu verzi toho, té knížky od Čapka, kterou jsem tady měl před chvilku jako náhled. Tak tu jsme se pokusili dotáhnout k dokonalosti v té verzi samozřejmě, kterou teďka máme. Takže jsou to nějaké bugy a podobně, ale už to jako nějakým způsobem reprezentativní. Pokusili jsme se postavit nějakou stránku pro vydavatele, aby vůbec jsme jim dokázali představit, co to jako děláme. No a pak se skoro nic nestalo. Pokusili jsme se oslovit pár nakladatelů, u pár z nich jsme byli, ještě se taky vlastně dostanu k nějakým výsledkům, ale zatím teda nemáme žádný jako konkrétní úspěch s tím, že bychom už navázali s někým jako jasnou těsnou spolupráci a už začali vznikat knížky na úrovni vydavatelů. Proč? K tomu se dostanu dál, ale mám tady ještě jednu mezi slide. Pokoušeli jsme se ještě získat grant od JITSu a Jihomoravského inovačního centra, které by nám dalo vlastně na rozjezd ve spolupráci s Brnem nějaký grantík. Založili jsme vlastně neziskovku, aby to šlo, a všechno možné, ale nakonec z toho nic nebylo. Ale je z toho hezké video. Já teďka jenom musím si kouknout vedle do okna, abych zjistil, jak můžu našerovat video. Pluskem. Share external video, jasně, super. A zkusím vám pustit video, které má minutu, které z toho vzniklo. Jsem zvědavý, jestli to půjde. A neobjeví se na recording. Jo. Zkusím to odšerovat. Super. Takže to je vlastně video, které jsme pokusili vydat pryč, které jsme tady ještě nepoužili nikde jinde. Jste asi první lidi kromě JITSu, kteří to viděli. A jsme zvědaví, jestli to ještě teda jako někdy použijeme. Ale pokusili jsme se vlastně během minuty zhrnout věci, které třeba jako teďka za půl hodiny vlastně nejsem schopný rychle říct. Takže vlastně pokud vás cokoliv zaujalo na tom videu, tak ještě počkejte prosím na otázky a pak se určitě zeptejte. A já jsem zvědavý, jestli jo. Každopádně teda grant od JITSu nevyšel.
Ale to, co bylo zajímavé, díky těm různým schůzkám jsme se potkali jednak s nakladatelstvím Masarykovy univerzity a jednak s Divizjasem, kde vyvíjí hybridní knihy, což jsou vlastně knížky, které mají text a k tomu mají třeba audiovrstvu nebo videovrstvu. A pracuji vlastně s komunitou lidí se znevýhodněním na Masarykově univerzitě, což je zajímavé díky tomu, že mají potom přístup k různým textům, které jsou třeba pod copyrightem, protože vlastně díky té cílové skupině jsou schopni je distribuovat. Takže to je vlastně zajímavé kvůli tomu, že jsme navázali spolupráci na úrovni toho, že já jsem do nich jako do toho projektu skočil a pracujeme na hybridní knize společně s nějakou vizí toho, že do budoucna je možné třeba nějakým způsobem propojit Nextbook a hybridní knihu, takže vlastně Nextbook je třeba jako ten podvozek, na kterém ta hybridní kniha časem může jako běžet. A teďka myslím třeba jako v nějakém jako velice dlouhém výhledu, ne 20 let, ale třeba 3 až 5. Samozřejmě jsem zvědavý, jak to dopadne. Teďka tam postupně najíždím na nějaký úvazek a jsem zvědavý, co z toho vznikne. A potom se stalo to, že jsme podali ještě v červnu do další výzvy od Technologické agentury České republiky další projekt. A tentokrát to klaplo. Tady už je vlastně vidět na obrázku první schůzka, která proběhla asi před 2 týdny. A je to vlastně projekt s Pražskou městskou knihovnou, kde možná znáte takovou tu jejich knihovnu, teďka už 3000 knížek, tuším, které jsou jednak z volné domény a jednak jsou z jakoby licencí, které ta knihovna nakupuje, s tím, že má jako nějaký roční rozpočet na to, aby nakupovala knížky, které jsou hodnotné, ale třeba už nejsou takové jako zajímavě, nebo tržně zajímavé. Takže vlastně jako kompilují nějaké jako tisíce knížek, ty jsou volně dostupné v té knihovně a domluvili jsme se, že bychom mohli zkusit právě skonvertovat nějakou část téhleté knihovny a vytvořit nad tím nějakou experimentální digitální službu. Do toho projektu jsme psali, že když knihovny zase zavřou, tak tentokrát už to klapne a to jsme teda nestihli, ale jsem zvědavý, jestli se nám podaří třeba v horizontu toho nějakých 22 měsíců vytvořit něco, co potom teda už třeba pomůže tomu, aby když knihovnu zavřou, aby mohla poskytovat zajímavé nové služby. Je to na tom zajímavé, že tam je zase Masarykova univerzita, kde se pokoušíme dělat nějaký, nebo Masarykova univerzita, kde se pokouší dělat nějaký výzkum, pak Nextbook, který teda tady v tomhle projektu pracuje vyloženě na univerzitě, a pak ta Pražská městská knihovna. A jsem zvědavý, jak to poskládáme. Jsou tam výzkumníci, sociolog, informační vědec, kteří vlastně jednak už na tom pracoval a jednak teďka chystá nové věci. A jsem jako dost nadšený z toho, co z toho bude. Máme teďka na to další 2 roky. A kdyby vás to jakkoliv zajímalo, měli jste nějaký input do toho, tak určitě řekněte. No, to je všechno, co se stalo za poslední rok. Jsem rád, že jsem to stihl takhle za půl hodiny všechno na vás vyvalit. Uvědomuji si, že to většinou valím hrozně rychle. Odpovídalo by tomu, kdybych měl obrovské oči a koukal na vás ještě do té kamery, ale naštěstí sedím rovně. Samozřejmě jsem zvědavý teďka na nějaké otázky. Ještě než na ně dojde, tak jenom řeknu, máme na tom webu nextbook.info možnost subscribenout si newsletter zadarmo, které se snažíme psát, jako co se teďka děje. Samozřejmě, jak jsem říkal předtím, poslední newsletter odešel někdy v únoru, ale předpokládám, že teďka, jak se trochu stabilizuje situace, což mi teda trvalo docela dlouho, tak vlastně začneme zase posílat nějaké zajímavé věci. A to, co je hlavní, jako ten newsletter není teda jenom o tom, jako jupí, jsme šikovní, ale je to i o tom, jupí, tady je něco zajímavého, tady je jako dobrý článek, když tak já tady ještě našeruju obrazovku. Šup, jestli to klapne, teďka se tomu nechce. Zkusím, jestli to... Možná jsem teďka kliknul moc krát. A to je jedno. A každopádně na tom webu je, když tak vidět, několik vlastně těch 7 newsletterů, co jsme posílali. Můžete se tam podívat vlastně, jak to vypadá, co je vevnitř, co tam zajímavé články už teďka. A samozřejmě ty nejzajímavější jsou v těch prvních číslech, takže doporučuji, pokud by se vám nechtělo, aby vám chodilo do schránky něco, tak se dá buď si tam hodit RSS-ku, anebo si prostě přečíst to, co tam už je. A ono to občas stačí. A samozřejmě, kdybyste měli jakýkoliv pokud vás zaujalo to, co děláme, tak budeme hrozně rádi, když jednak nám dáte nějaký vstup, když si vyzkoušíte tady ty knížky na adrese nextbook.info. Ještě teďka není odkaz, ale když tam před to napíšete books.nextbook.info, tak tam na vás vyskočí 2 knížky, které si můžete vyzkoušet. Určitě najdete nějaký bugy, nějaký jako špatný zobrazení třeba na titulní stránce nebo něco podobného, ale už vlastně je tam jako trochu náznak toho, že by to třeba mohlo být fajn.
A kdybyste vás to zajímalo natolik, že byste třeba chtěli nějakým způsobem se zapojit do toho, přidat se k té snaze jako designéři, programátoři, cokoliv, tak budeme samozřejmě strašně rádi. To, co třeba jako já pociťuju jako nejzásadnější věc teďka, nebo ne nejzásadnější věci jsou jinde, ale na té mojí práci, protože vlastně jsem pořád jako jediný programátor v celém tom projektu, tak mít jako nějaký code review je třeba jako zajímavá věc. Samozřejmě teďka jsem vděčný tomu, že občas prostě to pošlu kamarádům a oni se to podívají, což je super, ale mít nějaký systematický code review by to bylo zajímavý. A stejně tak může být zajímavý jako potom jako spousta věcí, které se týkají toho, že oslovování vydavatelů, nějaká práce s tím biznesem, nějaká jako silnější zapojení, evangelismus a takovéhle věci můžou být super. Ještě než úplně skončím, tak jenom chci říct, že hrozně moc děkuju různým partnerům. Vlastně teďka máme za sebou skoro 4letou spolupráci s nakladatelstvím Nová beseda. Společně děláme teďka s Olomouckou lingvistickou katedrou, katedrou obecné lingvistiky. A teďka vlastně navazujeme teda spolupráci jednak s Masaryčkou a jednak s tou městskou pražskou knihovnou, z což jsem úplně jako nadšený, takže z toho mám velkou radost. Tak, a teď jsem zvědavý, jestli máte nějaké otázky, jestli jsem vás úplně ubil. Klidně můžete psát do chatu, klidně můžete i se připojit na mikrofon. Nebo můžete potom napsat nějakou třeba zpětnou vazbu. Já bych chtěl dotaz, kolik knížek Nextbooku se dá v češtině jako najít? V tuhle chvíli se dá najít, já si nejsem jistý, jestli jsou jeden nebo dva. Jeden. jeden, který je oficiálně vyvěšený někde venku. Vlastně na tom Nextbook Info je tato várna na absolutno, pak je tam ještě Walden, který je teda anglicky. A je to proto, že se vlastně snažíme teďka jako hrozně rychle iterovat ten prototyp, který běží za tou knížkou a nechceme udržovat víc knížek současně. Ale to, co je zajímavé, pokud by vás třeba zajímalo ta technologie a chtěli jste si nějakou knížku přečíst a už je třeba veřejná doména, je to volné dílo, tak není problém, když jako napíšete, že o to máte zájem, tak vám třeba tu knížku můžu skonvertovat do toho formátu, což jako není časově až tak náročné. A pro nás je to potom zajímavé v tom, že když teda fakt jako někdo si něco bude chtít přečíst a udělá to v tom Nextbooku, tak nám může dát vědět, jak se mu to líbilo. Jestli bude plugin do Calibre pro převod do formátu Nextbook, doufáme. Teďka vlastně v rámci toho projektu budeme chystat konvertory z EPUBu do Nextbooku, takže teoreticky jo. Tam vlastně ta zajímavá věc na Nextbooku je, že on si snaží nějakým způsobem zmapovat ten obsah, aby vlastně dokázal udržet třeba na jaký větě teďka v tom obsahu jsem. Zkusím, jestli mi to našeruje screen. Už ne. Ale je to vlastně jako zajímavý a některé věci je potřeba tam dodat. Takže ještě řešíme nějaké technické detaily, ale nějaká automatická konverze by do budoucna měla být možná. Samozřejmě to zajímavé je to, že potom ty knížky potřebují jako nějaké informace navíc, aby jako fungovaly hezčeji, aby vlastně umožňovaly to, co ty předchozí formáty neumožňují, ale jako minimálně ta základní konverze je taky fajn. Ok, jsem zvědavý na dotaz od volání.tk. Kdybyste měli kdokoliv jiný taky dotaz, tak řekněte. No, vypadá to asi, že je to hotový. Zatím teda ještě čekám na otázku od volání TK. Ale jinak to teda vypadá, že je to hotový. Doufám, že všechno bylo rozumět. Kdyby cokoliv ne, tak se kdykoliv ozvěte, napište mi třeba na ten Twitter. Tady vlastně teďka nesvítí, ale je to zavináč Endlife. Když si vyhledáte Nextbook, tak určitě vyskočí spousta různých projektů, takže doporučuji chodit přes to nextbook.info, kde vlastně vyskočí teda ten náš projekt a jsou tam třeba i kontakty na nás a tak. Teďka se jenom kouknu, jestli neříkám nepravdu. Ale minimálně jako jeden kontaktní e-mail tam určitě je, kde vlastně přímo na té doméně nám můžete napsat. Tak teďka vidím, že volání TK už asi nepíše, tak to asi bude hotový. Já jsem moc rád, že jste tady byli. Jo, děkuju, to je skvělé, to mě nenapadlo, že to můžu napsat do chatu. Takže tady vidíte jenom, kdybyste chtěli, tak tady mě najdete na chatu.
Je, super, už vidím dotaz. A to. Teda, tak se přiznám, že vůbec nevím. Já vlastně to, co teďka testuju v rámci Nextbooku, tak je primárně vždycky prohlížeč, který mám k dispozici, což teda, co vím, jako voice over na iOSu nebo Safari, který prostě mluví nativním macOSem, ale neznám vlastně řešení na Linuxu. Ale vlastně cokoliv, co teda běží v prohlížeči, tak by jako mělo být zapojitelné, což... Vlastně zajímavá věc pro mě, jestli vlastně píšete, že to, že se kouknete na záznam, tak budu zvědavý, klidně mi pak dejte vidět třeba message na Twitteru. Zajímá mě třeba problematika přechodu mezi kapitolama, jestli vlastně posloucháním přes textu speech je zajímavý pro vás. Tak mě vlastně hrozně zajímá, jestli třeba jestli se tak dá číst knížka, která má rozdělené kapitoly, případně jestli prostě takovýhle nástroj dokáže používat meta odkazy přes previews a next a tady tyhle ty věci úplně jako vlastně doteďka jsem nad tím takhle vůbec nepřemýšlel. Vždycky jako přemýšlím nad tím, že když je to na webu, tak je to přístupnější a do takovýchhle detailů jsem nešel, takže nemám odpověď na vaši otázku, ale budu hrozně rád, když mi řeknete třeba něco navíc, kdyby vám to nějakým způsobem mohlo vyhovovat, když tu knížku už teda na webu mít budete. Jo, a já tady ještě tady napíšu tu adresu. Z nějakého důvodu nefunguje UIko a nechce mi psát, ale zkusím. Koukám. Už. Tady tahle je adresa, na které najdete ty dvě knížky, které teďka máme zveřejněný. Tak jo. Já si myslím, že to je asi všecko, ale vidím, že nás tady pořád 34, ale vypadá to, že na další otázka nebude. Tak každopádně moc děkuji, že jste tu byli a předávám slovo zpátky paní Mrdávce a moc děkuji za celý OpenAlt a organizaci, je to super. My ďakujeme veľmi pekne Honzovi za prednášku, držím palce v nadchádzajúcich projektoch, nech vám všetko vyjde tak, ako si naplánovali s vašim tímom. A pripomínam všetkým, že máte možnosť každú prednášku, ktorú ste dnes počuli, alebo ešte budete teda počuť, ohodnotiť aj v programe konferencie. Je tam teda pri každej prednáške palec hore. Vyroluje sa vám možnosť ohodnotiť to ako v škole od 1 do 5, prípadne nechať ešte nejaký odkaz prednášajúcemu, takže kľudne nám dajte spätnú väzbu. Organizátori určite budú veľmi radi a veľmi radi. A ja sa teda poďakujem ešte raz. Lúčim sa s vami a o 16:00 vás Radka Síbrová privítá s ďalšou prednáškou. Ďakujem. Díky, na stranu. Do počutia.